Vážené dámy a pánové, tak já bych jako první bod chtěl zařadit na dnešní schůzi Sněmovny bod s názvem Zdražování pokračuje a Fialova vláda to neřeší. Takže zdražování pokračuje a Fialova vláda to neřeší. Například ceny nájemného v bytech vzrostly meziročně o 7 %, ceny vodného a stočného o více než 10 % a ceny elektřiny o 13 %. Nadále pokračuje prudký růst cen klíčových komodit, zboží a služeb. Dle údajů Českého statistického úřadu za letošní březen meziročně dramaticky vzrostla zejména výše poplatku za dálniční známku o 53 %. Dále, jak už jsem uvedl, meziročně vzrostly ceny nájemného, vodného, stočného, ceny elektřiny a tak dále. Ceny stravovacích služeb meziročně vzrostly o 8 % a ceny ubytovacích služeb o 9 %, což poškozuje a ohrožuje jak spotřebitele, tak i živnostníky. Tato situace samozřejmě negativním způsobem ovlivňuje kupní sílu českých domácností, a tím pádem i celkovou spotřebitelskou poptávku. V důsledku toho nelze v blízkém časovém horizontu stále očekávat výraznější hospodářský růst. Samozřejmě je tím jednoduchým řešením, tím řešením, ke kterému doufám všichni směřujeme, je ukončení škodlivého působení Fialovy vládní pětikoalice, kterou je potřeba vyměnit za kompetentní vládu odborníků, která opět nastartuje hospodářský růst. Z pohledu SPD je potřeba také zároveň snížit daňové zatížení živnostníků a nekompromisně zajistit snížení cen základních životních potřeb typu potravin, energií a nákladů na bydlení.